Ne, žehlil Ing. Aha. Já jdu pro pití. Jsem zpátky. Jo, už jsem si vzpomněla, co jsem chtěla říct, to vtipnýho. Jo, tak říkej, povídej. No tak já mám trošku, počkejte, mě dali trošku klučičí pokoj. Mě dali klučičí pokoj. Tak to bychom nechtěli, jestli. Tak to už chápu, že mělo být to vtipný. Ještě to trošku vybrá tady holčičí, protože jsem se to tady vybavila. Jak budeš ještě dlouho v Maďarsku? Já ani nevím. Jako já chci domů, ale zase první vlak, vlak mi jede, nevím kudy. No nic, tak to asi bude všechno. Máme tě rádi, Esty. Ahoj. Ahoj, já vás taky.